Vstoupili jsme tentokrát do druhé třetiny utkání AZ v Přerově, do utkání 34. kola východní skupiny druhé ligy, kterým hokejisté zahájili poslední čtvrtinu soutěže. V tomto případě šlo o přímý souboj dvou nejlepších celků o aktuální první místo v tabulce a nutno dodat, že hokej to byl velice dobrý, rychlý, bojovný, místy i hodně pohledný. Na druhou ligu neuvěřitelně vysoce kvalitní. A nutno dodat, že domácí po celé utkání tahali za kratší konec, že výkon hokejistů AZ-u byl hodně dobrý, nesmírně bojovný, až na závěr druhé třetiny velice zodpovědný, prostě vynikající. S takto produktovanou náročnou hrou si zaslouží jedničku a fanoušci musí být jednoznačně spokojeni. Škoda jen někdy zbytečných vyloučení, která stojí proti takovým soupeřům, jakým je Přerov, hodně sil navíc. Jinak všichni hokejisté AZ-u zaslouží za svůj výkon absolutorium a poděkování všech příznivců. Po první třetině, která skončila 0-0, začaly i druhou třetinu oba týmy útočně a zvláště početní výhody při vyloučení na jedné či druhé straně se snažili využít ke střelení vedoucí branky, jako teď například Přerovští. Ovšem skvělá obranná hra v čele s výborným Lukášem Danečkem v bráně jim v tom zabránila. Oboustranně rychlý, kombinační a náročný hokej střídali šance na obou stranách po celý zápas a že jich bylo. Zhruba 1700 diváků se hokej musel líbit svým neustálým povzbuzováním, se mezi nimi nestratili ani věrní havířovští. Ve 34. minutě to byli hokejisté AZ-u, kteří se radovali. Po přihrávce Patrika Rimla se přesně trefil Vít Stránský. Ve 38. minutě to pak byl Tomáš Bursík, který zvýšil na 2-0 pro AZ. Bohužel v závěru třetiny se stalo něco, co by se stávat nemělo. Nejdříve 17 sekund před jejím koncem domácí snížili na 1-2 a dalších pouhých 13 vteřin domácím stačilo na vyrovnání.
4 sekundy před závěrečnou sirénou druhé třetiny to bylo 2-2. Ve třetí třetině přestřelka nepokračovala, i když se i nadále hrálo nahoru dolů. Na obou stranách bylo hodně vyloučených a tím i šancí ke skórování. Ve 45. minutě to byl Jan Kolařík, který vrátil hostům vedení a od této chvíle to byl ještě větší boj o každou píť ledu. Poslední zhruba 3 minuty se dohrávaly na obou stranách v neúplném počtu hráčů, o to byly dramatičtější. Po opuštění brány domácím brankářem a navíc špatné rozehrávce přerovských se k puku dostal Patrik Riml a bylo vymalováno, což neunesli domácí diváci a kvapem odcházeli. 3 vteřiny před koncem, 2-4 pro hosty. A pak už jen buly, vzájemné stisky rukou hráčů, obou mužstev a tradiční rituál hokejistů AZ-u před svými fanoušky. Zhrnuto HC Zubr Přerov, AZ Havířov 2-4.